out, turn around, show me what you got. You a pow pow juggernaut, take it up a notch. Oh my God, wow, take 'em out, let me take a shot. I'ma sit down, get a drink, let you Them lope it! Od tvůrců Je to nějaké monstrum. Není to žádné monstrum, je to nějaký chlap s vycpanými rameny. Existuje jen jeden velepadouch tak obstarožně vymoutěnej. Baltazar Brett. Chci všechny agenty na moře a to okamžitě. Agenti Krusy se blíží k cíli. Jo, počkat, co? Jak se nás nazvala? Krusy, chápeš? Gru a Lucy dohromady. Krusy. Haha, dobrý, ale jinak nic moc. No, spíš nic moc. toto léto. Uniká nám! To si jen myslí. Připrav se. A na co jako? Čágo, Gru! A co tohle? Cože? Holky. No. Drsec! Tak a mám tě, netrefíš! Já padouch 3. Tímhle to nekončí! Happy birthday, dear Dan. Happy birthday to you.